Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu, u další epizodky z našeho Let's Play ze hry Minecraft. Myslím si, že to je docela jasný. Vidíte kolem všude jsem kostičky, takže je to úplně jasný. Co vám teď ukazuju, tak to je vlastně ze spoda to jakoby náměstí, nebo takový ten dům, rozmnožovací dům, to je ze spoda ten rozmnožovací dům, a vlastně v každých těch, v tom listí jsou ukrytý dýně, a dodělal jsem, aby tady byly ty fence, to o kterých jsem mluvil minule, taky aby to vypadalo jako zkrátka podpěry, nebo chcete-li nohy, nebo nevím co. Tady ta díra, tam je samozřejmě záměrně teďkon, protože my skrz tu díru povedeme naše koleje. Takže do toho se dneska vrhneme, to bude dnešní, nebo cíl dnešního dílu, takže to bude opravdu zase záživný možná pro někoho, já uvidím, jak mi to půjde, možná bych to mohl opět stopnout. Hele, a možná bych to mohl opět stopnout a udělat za kamerou. Já mám dobrý boty, Protection 3, fakt super. Můžu skákat jak chci. A myslel jsem spíš, že se dotknu ty liány, no ale nedoskočil jsem tam. Takže já se teďko přemístím k těm našim vesničanům. Zapadá nám slunce, respektive začíná noc a vychází měsíc, přesně tamhle tou stranou. A jsme přepli na peaceful, to já nevím, ale doufám, že mi to nebudete moc vyčítat, nebo že mi to nebudete, já nevím co, moc komentovat. A co je pro pokrok od minulého dílu, že ti vesničani se zkrátka začali schovávat do toho baráku na noc, což je docela fajn. A i když tady z toho dvoupatrovýho apartmánu se přesunuli tady do toho baráku, kde předtím nebyli. Jo, počkejte, tady jich je nějak málo, předtím jich tady byl víc. No to je jedno, ale zkrátka přesunuli se odtamtať sem, teďko budu asi rozprostřený mezi všema těma barákama, vidíte, že tady jsou další. Tohle ten je super, ty se mi líbíš, za jeden emerald 7 stejků, tak to se mi docela líbí. Tak, pár lidí je tady, samozřejmě, oni jsou tady, říkám, jsou tady dost rozházený, takže jsem na jednu stranu rád, že prostě ty baráky využívají, protože od toho to tady je, že jo, aby stáli venku, tak to jsem jim to tady nemusel stavět. A vidíte i, že už tady máme 4 golemy, jestli se nepletu, 4, 1, 2, 3, 4 golemy, 5 golemů dokonce, 5 golemů, takže to samozřejmě sebou nese to, nebo to značí to, že se naše populace rozrůstá. Rozrůstá se velmi pěkně, protože golemy se objevují za každých 15 nebo 16. 16 villagerů, takže 5x 15 máte 75, takže minimálně bych tady měl mít asi 75 členů posádku vesnice. Ne, já jsem to chtěl říct nějak jinak, ale to je jedno. Tak, jestli jste sledovali minulý díl, tak víte, do čeho se dneska vrhneme. A vrhneme se do toho hned, ať nestrácíme čas. Budeme si chtít navíst koleje tam tím směrem, přímo tam na tu naší základnu, nebo já nevím, jak to říct. Můžeme, počkejte, vydržte vteřinku. Ne, nejde to. Takže my to povedeme zkrátka tady nahoru, to je víc než jasný. Tak a to bude docela zábava, to nevím, jestli vás bude bavit, že tady budu takhle skákat a pokládat hlínu. Ale no tak. A zkrátka dotáhneme to až tam, takhle dozadu daleko. No máme toho před sebou celkem dost, takže hurá do toho. Ještě jsem přemýšlel, čím jakoby třeba to moje povídání oživit. Čím to povídání oživit, a když na dnešek teda nejsem v tomhletom smyslu moc připravený, napadlo mě, ale to je taková blbost, to já vůbec nevím ani proč mě to napadlo. Ale no možná za chvilku se o tom víc rozpovídám. Teď se soustředím na pokládání hlíny, takže mi chviličku jenom vydržte. My to potřebujeme dotáhnout vejš. Samozřejmě, no pak bude sranda zase, až to budeme odkopávat, že jo. Ale primárním úkolem teďkon a cílem týhletý mise je přivíst tam villagery. Dva. Dva zatím budou stačit. Dva zatím by měly stačit. Tak, jdeme vejš.
Protože už je to taky dlouho, co jsem to četl na té Wikině. Už jsem o tom taky mluvil a to je ten násobek vlastně jakoby do jaký míry se vám budou množit villageři. To znamená, podle toho, kolik máte dveří, tak krát 0,35, mám pocit tedy, že to tak je. To právě otestujeme tady na tady tom baráku. A do toho počtu by se vám měli rozmnožovat villageři. Takže já nevím, kdybych tam měl 10 dveří, přičemž mám jich tam 12, takže proto to takhle je i udělaný. Předtím jich tam bylo 8, takže bych to vlastně nevyzkoušel, protože 8x0,35 je přece jenom něco kolem, je to pod 3 prostě. A já, když tam mám teď 12 dveří, tak by to mělo znamenat, že by ti dva, který tam dovezeme, měli udělat dalšího jednoho. A pak už by teda se dál rozrůstat neměli, protože 12x0,35 je něco, nevím, kolik by to teď z hlavy, 12x0,35, kde jsme? Vejš chceme, ještě vejš chceme, jo. Šup, šup, no vidíte to. Chvilku tady povídám, blábolím a jsme tam. Tak to docela šlo, docela pěkně. Tak jinak budu rád za všechny vaše komentáře, které se budou týkat taky toho designu, tady toho našeho, té naší vesnice, kterou tady teď dělám. Protože samozřejmě nějakou odezvu, aby to taky mělo. Čekejte, kam my chceme ještě jednu kostičku. Aby to mělo nějakou odezvu. Pokud byste zamýšleli trochu jiný design, tak určitě napište. Jinak si myslím, že díky tomu, co tady teď vlastně probíhá, co tady teď dělám, že mi i ten jeden divák, to znamená Not Dragon Minecrafták odpustí to, že teďkon asi nebudu moc realizovat ten jeho nápad, což bylo Muzeum rostlin. Jestli jsem to dobře pochopil z toho komentu. Muzeum rostlin, protože tohleto je ten vlastně první nápad, který tady padnul, který jsme trošku rozšířili a strávíme teď nad ním taky dost času. Samozřejmě kromě toho, že tady budem přesouvat ikon villagery, tak pracuju pořád na tom kole ještě dole. I když to jsou spíš víceméně výkopové práce, takže to by vás asi nebavilo, proto to netočím. Můžeme klidně potom si natočit, až budu zase něco zapojovat, nebo až tam bude nějaký progres, až tam budeme trochu dál. Dobře, dobře. Tak, jedeme dál, jdeme natahovat ikon koleje. jo, já nemám moc tady těch. To je škoda. Tak to by mělo takhle stačit. Power trailů moc nemáme. Tak, natáhneme si to až do té vesnice. Tam někoho tam chytneme potom přes den. Tak, někoho tam budeme muset chytit. No. Někdo to odnese. Asi pravděpodobně to budou obyčejní farmáři, kteří to odnesou, protože se mi přesouvat kněze moc nechce a ono je to vlastně, no, tak, kněze, řezníky a knihovníky necháme tady, prostě šáhneme po nějakým normálním farmářovi, protože přece jenom tu větší populaci budu mít asi tady, nepředpokládám, že tam bych udělal nějakou stočlenou vesnici, i když člověk nikdy neví. Tak, a my si budeme muset udělat teďkon teda Rayleigh. Power traily, budeme si muset udělat nějaký torčky, protože ty tady nemám. Tady se to zase sekne. Tady v tom místě, to je nějaký místo, fakt nevím, co se tady tomu děje, ale teď se to třeba neseká, ale tak ono se to seká cestou zpátky. Je to divný. Pojďme na to, máme, chceme tohle. No, to je sice hezký. A já tady, jo, máme, redstone máme. Takže tohle, tohle, tohle. Takhle pěkně, kolik toho budeme potřebovat? Nevím, neodhadnu to. Tak zatím 48. Tak ještě si jich uděláme pár, ale stack a půl, to si myslím, že by snad mohlo stačit, ne? Stack a půl a super krásně to vyšlo, ze zbytku si uděláme takhle torčky. A můžeme jít na to. Tady ty fence teď potřebovat taky nebudu, ty si tady můžeme nechat. Tohle to si určitě sebou vezmu, protože nahoře budu dodělávat potom, až tam budu mít. Hele, počkejte, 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 počkejte. Když možná jeden vozík mi stačí pro tyhle věci, pro tady ty účely. Tak, tady mám tohle, to jsem chtěl vyhodit, děkuji.
Ty, kdybych takhle vzal a zahodil ten stack, vidíte to? Fakt netuším a prostě je to jenom tady na tom místě. Bych takhle zahodil ten stack těch power retrieve, to by byl mazec, co? Takže přemístíme se a začneme tady takhle sázet ty torče. Ať nám to pěkně frčí. Šup, šup. Tak. Šup, jasný. Omlouvám se, že je teď trošku ticho. Každopádně přemýšlím, co a jak. Takže ne, tebe tady nechci. Budeme potřebovat normální koleje. Tady už si zase dáme power traily. Nahoru to vyvedeme a to stačí. Tak. Bé, máme tady někde nějakou ovečku. Jo, ona je dole vlastně. Ale ono je tam trochu víc. Super. Tak, teďkon. Pojedeme takhle do půlky, to osázíme, pak můžeme dát normální, pak si dáme ještě jednou power traily. Jo, to stačí, tyjo, ať nemusím tolik plejtat. Já si to stejně potom, že jo, vezmu samozřejmě, až to splníme to, co jsme si, řekli, že chceme splnit. Tak tohle to zase skopu, dám to pryč, protože to tady bude samozřejmě zbytečný. Tak, už jsme nahoře, výborně, to ani netrvalo nějak dlouho. Super. Takže sem takhle teďkon dovezeme, dotáhneme dva villagery. Jdeme na to. Ještě si tady zapojíme ty power traily, aby nám to jelo. Tak, šup, kostičku, torč, kostičku. Jo, hlavně doufám, že mi to vydrží ještě malíček s tím shiftem. Torč, tady. Ne, dešť nechcem. My nechcem, aby tady pršelo přece. Šup, au. Strašný hučák, možná bych zase stáhnul zvuky. A nebo to nějak zvládne. Tak. A. Trošku plejtváme materiálem, ale to vůbec nevadí, materiál si pak vezmu zpátky. Tak a tady to máme zapojený. No a já doufám, že jsou ty sičáci, že jsou teďkon schovaný, že jo. A i když tady neprší ve vesnici. Tak ale my budeme chtít ještě si ty koleje natáhnout. Ježišmarja, kudy to jde? Tudy ne. Tudy ne. Proč to nemůžu vzít normální cestou? Můžete mi to někdo vysvětlit? Tak. Takhle, takhle, nahoru a takhle. Výborně. Jedna, druhá. A kde vás máme? Teďkon vás vyhnat ven, hele, tady máme hned jednoho. Takže pojď. Pojď, chlapče. Pojď se mnou, pojedeš do nového domova. Kam šel? On zdrhnul. Ty té trubka. Potřebuju normálního villagera. Halo, pane. Jo, počkej, ale já bych tě mohl posadit do vozíku, protože ty mi takhle zdrhneš. Jo, vydrž, vydrž. Jo, počkej, počkej. A já po tebou ne... musím natáhnout kolej. Počkej, vydrž, nechoď dovnitř. Ježíši Maria, to je práce s nima. No, pojď sem. Hej, počkej, neutíkej, tak, takhle běž na tu kolej, kterou jsem tady postavil, ještě kousek, ne, na kolej jsem ti řekl, tak, výborně, a šup, a tak, máme tam jednoho, tak teď si ho jenom odvezeme, takže natáhneme koleje až dozadu, doufám, že mi z toho neuteče zatím ten. Tak, my už jsme vlastně tady ale, že jo, na kameře i už pár villagerů přepravovali, takže tohle to zase není žádná novinka, co vám tady ukazuju. To je víc než jasný, tak, máme ho tam? Máme ho tam, takže první adept, který pojede do naší nový, no, vidíš to, ty mi dáš, hej, nestrkej ho pryč. Tak, jo, tady nejsou koleje, to nevadí, já tě tam takhle. Výtečně.
Ne. Tak jeď, já tě tam odstrkám. Jeď. Za jeden emerald 4 chleby, no nic moc, chtělo by to takovýho, který mi i bude třeba něco ode mě vykupovat, to by bylo fajn, toho si tam najdem někde ještě. Tak, no a teď už pojedeš, super, já poběžím za tebou teda, abych dohlídnul na to, že všechno dopadne tak, jak to dopadnout má. Ne, jo, jeď. Tak, no, jo, to by mohlo klapnout. A zpátky domů se mu chtít nebude, protože, no, i když ty brďo, nevím, nepočítal jsem to, ale doufám, že to je víc než, teďkon kolik by to mělo být, 150 bloků, protože jakmile je to víc nebo méně než 150 bloků, tak ten villager, který ho vlastně vezmete z toho místa, se tam zpátky vrátí, protože bude o té vesnici vědět. Tak když je to dál než 150 bloků, tak by na tu vesnici měl zapomenout. Tak výborně. Jsme zde. Šup. A villagera máme kde? Villagera máme zde. To je dobrý. Takže ty běž, chlapče, běž do baráku. Přesně, takhle jsme to chtěli. A super, super. Takže si sem natáhneme ještě jednoho. Dovezeme si sem ještě jednoho. Prdělu. Hlavně, aby mi neskočili z té díry. Ale tak myslím, že takový tupci to zase nejsou, ne? Že trošku přemýšlej. Tak. Ještě jednoho si sem takhle přivezem. A rovnou jsem teda zvědavý, jak se jim tam nahoře bude to, jak se jim tam nahoře bude rozmnožovat. Dveří tam mají dost, budou tam dva a dveří budou mít 12. Takže to je dobrý. No uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tak, teďkom by to chtělo, hele, jo, dobrý, to je maso tady, to je maso. Ten nám dává meč, ten co, ten nic, hej, počkej, to jsou chain leginy, dobře on. No, tak ty potom budu chtít, no, ale teď bychom však chtěli, ještě si tady uděláme takhle, hele, počkej, když seš takhle venku, co mi dáš? Sušenku, no to, ale víš co, hele, počkej, nebo co ty mi dáš? Ne, tak to taky nechci, tebe si tady nechám. Hele, počkej, ne, tebe tam takovýho jednoho mám, i když třeba koupím, tak on bude mít potom nějakou lepší nabídku. Ne, no, tak tady vybírám, až jsem přebral, ty varo. Pojď sem. Ježišmarja, tak teď jde po mně golem. Aaaa, to ne, to jsem nechtěl, sorry. Tyvo, to jsem fakt nechtěl. Tyvo, ještě jde po mně. Ne, dobrý. Ten mi dá, až mě uvidí. Jsem ho naštval. Jsem ho naštval. Nesekej se, pane bože, tyvo, to je fakt ale nepříjemný tohleto. Ne, tak už je to dobrý. Už je to dobrý. Ty co? Ty jsi pěkně k ničemu. Ten nic, ten je dobrý. A nebo. Nebo nad tím prostě nebudu přemýšlet. Ten mi dává Fortune jedničku, to ani nevím. Nebo nad tím nebudu přemýšlet a prostě tam dopravím někoho a je mi to jedno, kdo to je. Tak jo, to bude asi nejsnazší. Tak jeď. To jsem si tam ten Power Trail dělal úplně k ničemu. Tu Power Trail, tak. Odvezeme tě nahoru za tvým kamarádem novým. To bude tvoje manželka, nebo manžel, nebo co seš ty, to vůbec nevím. Tak, jste obojetný, takže jeď. Tady ho zase budu muset vytlačit, že jo. Lebo se mi vrátí. Ne, je to dobrý, je to dobrý. Ten je víc rozjetej, tak skvělý. No a budeme tam mít dva. Budeme tam mít dva a já můžu určitě ty raily tam nahoře rozkopat. A doděláme tam vlastně jakoby, jo, to náměstí dodělám. Protože už nebudu asi potřebovat tam nikoho vozit. Doufám teda, aspoň v to doufám, i když tady ty koleje si zatím necháme natažené. Kdyby náhodou, kdyby se jim prostě fakt nechtělo, kdyby se sami sobě, kdyby se jakoby nelíbili. Tak. A nespadnout, výborně. No, a já si myslím, že jsou tady, jo, ale tak to jsem si fakt jenom myslel, jo. Jo, teď seš tady a běž a najdi kamaráda. Ten tady někde otevírá dveře, ale je jak fantom, ty jo. Tak já vám to tady takhle zadělám. Ty jo, ten jde ještě fakt nepříjemný, jo.
Tohle to nejdřív odkopeme. A... to... nějak mi to nepremává, lebo premává mi to velice špatně. Takhle. No a nevím, jestli mám u sebe tolik materiálu, ale mám, já jsem si udělal, tak to je krásný. Tak, ještě dřevo normální? Máme? Máme. Máme všechno. Akorát pod tím bych to teda taky chtěl mít, jakoby pryč, no. Počkejte, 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 počkejte. Teď jenom, abych to udělal... jo, takhle. Dobrá. Tady jsou teda až do konce a ty jsou navázaný na to. Jo. Musíme dodržet ten styl, který je na té druhé straně, to si myslím, že je jasný. Aby to nějak opravdu vypadalo. Tak a tady je to takhle. Takže zaděláme. A tady je opravdu... tak, super. Máme hotovo. Ještě by mohlo přestat pršet a bylo by to fakt nejlepší. Kole je teda zatím natažený, takhle tady můžeme nechat. No a teďkon... tak, jste tady dva. Hele, jo, super. Už se mazlí, ten jeden se chce mazlit, tak pojď. Já tady nejsem, nekoukám. No, tak dělej, udělejte dítě. Udělejte dítě. Udělejte prcka. Šup. Šup. To znamená, máme kolik? Máme tři. To vyzkoušíme teda, no. Takže jo, opravdu v té vesnici, tam teda, v té mojí původní, i když jsem si teda nejdřív jakoby myslel, ale ono to fakt bylo naivně, jsem si myslel, že tomu pomůže ten kostel, no. Že tomu trošku pomohl kostel. Ale ono tomu pomohlo opravdu jenom ten apartmán s těma dveřma. Tak co, už mají dítě. Jsem tady jak šmírák, jak ty, jak se to jmenuje? No to je jedno, nevím. Hele, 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 pojď, pojď. Vojaže. Vůbec nevím, jak se to tyko sakra tomu říká. Dobrý, takže první věc, kterou jsem chtěl, máme splněnou. A já vás asi na chviličku tykom vypnu. No a máme tady prcka, výborně, máme kněze. Máme prvního prcka, takže máme tady tři, máme populaci tři. Přičemž máme tady 12 dveří. Takže, počkejte, já si spustím kalkulačku. 12 krát 0,35, jestli teda počítám správně, tak 4, je 4,2, takže bychom, nebo by se ta populace měla rozrůst na 4 členy, takže uvidíme, jestli to počítám dobře, nebo jestli to počítám blbě. Tak ještě chvilku počkáme a já až bude třeba den a nebude pršet, tak se zase přihlásím a budu zpátky. Takže mějte se zatím. OK, takže já jsem zpátky, jenom proto jsem dole teda u těch našich vesničanů, samozřejmě. A chtěl jsem udělat nějaký obchod. Chtěl jsem udělat nějaký obchod s těma našima, který tady máme. Já jsem si všimnul, že jsem někam odvezl emeraldy, vůbec nevím teda kam, ale zkrátka je tady... ajajaj, zkrátka je tady nemám. Tyhle, prostě proč se to tady ale takhle seká? Koukám, že nemám ani crafting table a já nemám ani dřevo, no, tak to je fakt teda... chtěl jsem si udělat ještě papír, teda, tak to zase budu muset doběhnout zpátky. Mám jeden crafting table samozřejmě. Měl jsem jich tady víc, vím, že dva mám nahoře, teda vedle sebe hned, úplně zbytečně, k ničemu. A jeden mám takhle tady. Takže papír uděláme nějaký ještě. Zkusíme obchod. Zkusili bychom obchod s knihovníkem. Jestli to bude za něco stát ovšem, uvidíme. Tady se nám koupou kuřata. Kolik jich tam je? Dva, tři, čtyři, pět. Pět kuřátek, tyjo, pět slepic se tam koupe. Tak. Fakt je to nepochopitelný tohleto. A strašně mě to štve, ale. Tak, co ty? Wow, tak to ne. Za 15 nic. Co ty, pane?
Efficiency 2, to je pěkný, co ty? Hele, za 11 ryb, no to ne. Ty jsi s tím jedním emeraldem. Tam se může něco skrývat. Chain leggings. Výborně. Hele, tak tady ten... Tak jo, tak s ním uděláme teda nějaký business. Kolik toho máme? Za 18. Počkejte. Už nemám, takže jich mám 9. Dobrá. Tak ty nám teda nabízíš tohle, ty přemýšlíš ještě, tak přemýšlej, zatím tady jakhle hodíme slepici, nehodíme. Tak, za 21 vlny, jo. Tak i na tebe jsem myslel. Tak, super. Ty co, ty seš s tím efficiency 2, jo. Se tady udělal kolečko kolem mě. Tak ty teda za potom jo, Fire Protection, tebe už máme vyzkoušenýho, ty co? Looting 1, Bane of Anthropods, ty nic, ty co? Špatný, ty za jeden steak, to je docela dobrý. Hele, Bottle of Enchant a ty máš za jeden Bottle of Enchant, takže tebe už víme. A tady je totiž ještě někde jeden a ten mi taky nabízel Bottle of Enchant, takže bych ho zkusil. Tebe ne, to taky ne, ty... Ty nejsi on, počkej, to nejsi ten, který ho hledám. Fortune jedničku, tady ten nabízí Fire Aspect, hele další, ten je jiný než byl tam ten. Za dva. Legy kožený, to mě nezajímá. Zapadá nám slunce, nebo cože, co? Ještě tady někde by měl vykupovat ten koul. Bane of Anthropods 2, Ty mi nabízíš za 10, jo, Iron Pickaxe, to není úplně, teda Iron Diamond, jo, tak jsem ho asi někde ztratil. Tak, ty nic, jo, abych je měl tady nějak, hele, to je ten s tím papírem, tak mu dáme papír. Počkej, ale já ti nedám všechen papír, já ti dám jenom takhle. A přemýšlej, a šup. Super, nebo ještě počkáme, až dopřemýšlí. Když ty jo, počkáme, tak co? Už můžem? Ty a nic jo. Tohle to mi neříkejte, fakt ty jo, mám tady, hele šup, no. Villagery, který za 3 jednu knihovnu. Jo, tak třeba dobře, no, dejme tomu. Takže to seš ty s tím papírem, jo. Jsi teda pěkný šmejdík. Hele, tady máme... Super. Přemýšlej. Okidoki. Ne. Tak, necháme ho dopřemýšlet, abych ho náhodou nevyrušil. V tom, když bude vymýšlet novou nabídku a nakonec fakt nevymyslí nic jako tady ten šupák. Tak co? A máme za 6 jedno sedlo. Tak jo, tak to si můžeš nechat. To není moc zajímavé. No, takhle to má vypadat, že prostě zalezete do baráku a budete v baráku. Tak, ty co? Nemám vlnu už, no, nemám. Ty jo, za 12 knížek, jeden emerald, 12 knížek a mám pocit, že jsem mu dal a on mi stejně nic už nedal potom. Takže to je hlupák, to je takový skrblik, čekejte. Kde máme někoho dalšího? Já teď je tady budu hledat, no. Tak no to jsem přesně nechtěl, tohleto. To jsem přesně nechtěl. Ale tady taky nikdo není. Super. Takže budou v tom druhém patře. Zkusíme se podívat do druhého patra. Chobotnice z druhého patra. Tak, tady máme někoho, ten mi dává to, ten nic, ty co. Za 25 papírů, tak já tě zkusím. Jestli nejsi tam ten, tak tě vyzkoušíme. Za 15 syrovýho. Ty jo, někde byl, to není možný. Já hledám ještě jednoho kněze, který mi nabízal taky Bottle of Enchanting. Enchanting. Tak, jasně, za 12 knížek jeden emerald, tak to si teda dobrý borec. To jsi teda kámo. Ty dáváš jej offender, ne. Ty dáváš za jeden, tak tě ale zkusím. Vezmeme si od tebe 7 mas. Kam jdeš? Neutíkej. Mě neutečeš. Hele, to není on. Tak co? U něj, nevidím na něj.
Tak a mám, takže nic. Ty mi sice dáváš ty botly, ale já potřebuju někoho jiného. To nejseš ty. Sakra. Fakt nevím. Fakt nevím. Hele, tady máme dole ještě. Ty mi dáš jeden redstone. Teda čtyři redstone, jo. Vezmem. Ty mi dáš diamond pickaxe. To je sice hezký, ale tolik teď ti nedám, protože mám jenom 12 emeraldů. Do té doby, než si udělám důl, pane, tak spolu nebudeme moc obchodovat. Tak jo, tady je jeden s glowstonem, to je taky super, takže ho taky hned zneužijem. Tak ty mi dáš dál co? Taky glowstone? Počkej, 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 neutíkej. Tyvo, tady vás je, to bude. To je grupáč. Pojď, ukaž se mi, neutíkej, ať tě vidím. Efficiency 2, no, může být, takže ty mi dáš, jasně, tohle, tyjo, tady je nával, tady je nával, tyjo, to je ten ze zhora, ne? Hele, počkej, za 8, tak tady fakt se jakoby obchodovat, hele, to je on, to je, tebe jsem hledal tady, pane, tady se obchodovat fakt nedá. Koukám nic moc, tak kde ho máme? Tady. Tady, teď je černý, pojď, ukáž, a ty hore za 7 zase Eofende. Tak to ne, to se mi nepáčí, ty jsi docela dobrý. Iron Axe a dá mi Efficiency 2, no tak, no, aspoň něco, hele, 9, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zkusíme ho, uvidíme, co nám dá. Ty nám dáš co? Za jednu knihu, tady tu, to bych ti možná mohl, jo, ale já nemám. Je, tak to ti nedám, no, protože... Počkej, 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 není možný. Tak zkusíme zase tohle. Jasně. Pojď, přemýšlejte. Takže ty se zasek, ty mi prostě po zlatě nedáš nic. Ty jo, tak to je neskutečný. Fakt mám jednoho, ten mi dá jednu jenom tu. Počkejte, já ho nevidím. A to seš ty? Ne. Tak výborně, takže jsem ho ztratil. Ale dával tohle on. A nic zase jo. Prostě moji villageři mi dávají jenom dvě nabídky. Děkuju no, to je fakt teda, to je hezký od vás. To je fakt hezký od vás. No jo, tak to se nedá nic dělat no, takže něco jsme zobchodovali. Tenhle ten chce 10 a dáme za to. Něco jsme zobchodovali, něco málo, no. Já myslím, že to takhle zatím, pro teď, to stačí. Takže já se přemístím nahoru. K té naší nové vesnici, to bude vesnice 2. Nebo ne, to si nějak pomenujeme. To si nějak pomenujeme, jenom teda nemám zatím, nevím jak. Jo, ještě jsem chtěl lopatu a tohle to skopat. Ty koleje jsem totiž z toho sebral, takže teď už mi tohle to je víceméně k ničemu. Ještě jenom udělat, ukrachtit lopatu a odstranit tu hlínu. Tak, doběhneme nahoru, šup, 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 šup. Abyste i viděli, je super, že je teďko noc, aspoň rovnou uvidíte, jak je to tam osvětlený s těma dýněma, což si myslím, že je docela dobrý, jo, už to vidíte. Já si myslím, že mě se to takhle líbí, teda no. Nevím, co na to říkáte vy. Každopádně i ty sloupy dolů, jo, mně se to páčí. Mně se to páčí, podíváme se teda, jak se rozrostla tady naše populace. Měly by být 4 podle všeho, ale nevím, nevím. Jinak to slovo, který jsem nemohl pořád vymyslet, když jsem takhle obskakoval dveře, tak je voyeur. Tak podíváme se dovnitř a máme tady 1, 2, 3, 4, oh, yeah. Máme kováře, kněze, tady máme řezníka a normálního villagera, super. Takže podle všeho by se tady měl příště narodit. Čekejte, kolik teda budeme potřebovat teďkon? Oh yeah. Takže ty co? Za jeden, tak ho zkusíme ho. Sedm mas. Ty co? Ty mi dáš pěkný prd. Ale já ti to dám. Já ti to dám, já na tu tvoji nabídku přistoupím. A teď budu ale od vás očekávat jako spolupráci, frajeři teda. Takže co? Výborně. Leather boots, tak to se mi fakt líbí. Oproti těm mým Protection 3, to je skvělá nabídka. A ty mi dáš 5 čípů. Dobrý, takže počkáme, až vyrostou tady ti dva.
Takže máme 4, protože 12 x 0,35 vychází 0, cože? Jo, vychází zhruba tak na ty 4. A když budu chtít dalšího villagera, ten by měl být v tom bílém celém obleku. To znamená, to by byl, měl být knihovník, nebo kolik je tady ještě profesí? To by měl být, jo. Tak bychom potřebovali udělat, aby se zobrazil, aby se narost, aby vyrostl další troje dveře. Takže uděláme, zkusíme udělat teďkon dům. Uděláme dům, schválně to otestujeme takhle. Tak hodně věcí si tady můžeme teďko nechat. Ty jo, fakt ale hodně věcí, až se mi to sem prostě nevejde. Budeme potřebovat teďkon hlínu a já vám řeknu, jaký je plán. Jaký je plán? Určitě nebudu potřebovat teďkon torčky a dochází mi, koukám, pekelně dřevo. A to nevadí, takže my si uděláme takhle ještě jeden stack celý. A plán je následující. Já tady v těch místech, protože tamhle je lávka a tamhle takhle bude lávka, tak tady takhle v tomhletom prostranství uděláme další takovýhle místečko, kde postavíme další barák. Kde postavíme další barák, ale ten barák zatím, jak jsem říkal, jak jsme si to spočítali, bude teda jenom se třema dveřma. Jenom se třema dveřma a to z jednoho prostého důvodu, protože potřebujeme teď, aby se nám narodil jenom jeden villager. Víc jich zatím nechceme, aby jsme je měli pět. Teď tady jsou čtyři. Ty doufám, že ani jeden z nich neskočí dolů, jo? Že nebudou tak rozeběhnutý ty maňasové a nebudou chtít někam skákat. Máme grassbloky, ale máme pět grassbloků, to je super. Takže my si to takhle tady postupně zase začneme natahovat, uděláme si tady trávu. A to jsou zase věci, které samozřejmě se dají dělat asi za kamerou. Co říkáte? No, já takhle chvilku budu tady sázet, budu nad tím přemýšlet a stejně za chvilku dojdu k tomu, že ano, že vás zase vypnu na vteřinku. Kolik toho bude? Takhle, takhle. Čekejte vteřinku. Takhle. Ty on fakt spadnu. No to snad ne. No do prčic. On fakt sletěl dolů. Tady máme jednoho. Ajajaj. Jeden je tamhle. Hej, kam utíkáš? Viděli jste to, on mě spáchal harakiri. Tady je druhý. Ježíš, to je vůl, to je vůl. No. Další, ale on spadnul zase dolů, to je ocas. A kam jde? Pane bože, kam jde? No, tak jo, super, tak díky, díky, díky. Ty jo, tak to jo, tak to se nepovedlo. Tak to se nepovedlo, to znamená, ty hlavně tady ty, aby mi neskočili, tak počkejte, já jsem si sebou vzal ty fancy, stejně jsem to tady chtěl zatím s nima ohraničit. No, co ty koukáš? Kam koukáš? Tak běž. Vrať se zpátky. Ne, pane bože. Já vás tady prostě budu muset takhle, ať třeba nechcete zavřít. Říkejte si, co chcete. Prostě tady uděláme tomu jako plotík, k tomu tady uděláme. Tak to jsem nevymyslel, no. To jsem teda opravdu nevymyslel, takže tady máme teď v tuhle chvíli dva, teda zase zpátky, tak to jsme tam, kde jsme byli, že jo? Je, to jsou fakt vemena, tohleto. No, tak to jsem mohl možná počkat s tím celým rozmnožováním villagerů. Ty on prostě jde a normálně skočí. Jako by se nechumelilo. Jakoby nevěděl, že to nepřežije, když skočí dolů. No a za ním šel ten fialový, zrovna ten kněz, no. Fence nemám, bloky nemám, nic nemám, za chvilku mi všechno dojde, takže... No, tak to se nedá nic dělat, takže já tady takhle za kamerou prostě dodělám tu hlínu. Tady dodělám ten plácek. Jo, dodělám plácek a budu zpátky. Tak, jsem zpět. Ahoj. Co jsem udělal? Udělal jsem to, že jsem do toho baráku. Aha, počkejte, počkejte. Do toho
do tohohle udělal. Jo, ale on může tady vyskočit. No tak šup. Čekej, když já ti tady dám takhle. Aha, tak to ne. Já se snažím zachránit ještě ty moje uprchlíky. Řekl jsem si, že možná, že by to mohlo být ti snažší, než tam znova dopravovat další. Ale tenhle ten je teda fakt jako, dostal jsem ho odsud, ale víš, koukám se mu skákat nechce. Tak běž, ty vado. Dobrá, zkusíme, necháme ho v tom zatím. Třeba se umoudří. Co jsem tady udělal, tak jsem to rozšířil, to znamená, jste viděli jenom tuhle tu část, ten barák jeden, rozšířil jsem to o tuhle tu část, kde vlastně budou stát další baráky nějaký, právě pro ty potřeby toho rozmnožování a tak dál. A zároveň ještě, protože jsem měl materiál u sebe, tak jsem udělal tenhle plácek. Tenhle plácek. Asi jste si všimli, už je to už po té zkušenosti z minula. Jsem to obehnal prostě plotem. Hele, máme ho tady, máme ho tady. Ježíš, to je borec, to je borec. Tak jo, super, takže jednoho máme. Teďko musíme dostat toho dalšího. Nebo počkejte, já bych ho něj radši... Já ho někam... Ne! To by bylo, přesně mi to bylo jasný. Jsem ho chtěl někam zavřít. No a teď on kam spadnul, jako může mi to někdo říct. Jo, on je tady dole, samota. Tak pojď nahoru. Jenže on půjde nahoru možná až tak na večer, že jo. Tady je. Ježíš, to je ocas. To je trápení s vesničanama. A to je jeden. No a ten zbytek, tyjo, ten zbytek nevím. Hele, tamhle je druhý. Tyjo, tak ten je fakt ale daleko, jako to nevím, jestli ho sem dopravím. No, to je pěkný od vás teda. Tak víte co? Kam šel? Pojďme se za ním podívat dolů. Někde tady, ne? Kam šel? Teď byl tady. On určitě skočil zase někam. Ale tentokrát asi fakt skočil už. No ne, takže my to budeme muset udělat asi jednoduše a tady je, tyhle. A zase nevíš jak zpátky, viď ty, jelimane, trdlo. No, možná, že jakoby přes den budou takhle rozlezlí, ale když jim udělám cestu, tak na noc se vrátí. Na noc by se vrátit mohl, ale zase když to bude jenom blíž jak 150 bloků, ne? Protože si pamatuje cestu domů. Harakiri! Jo, dobrý. A tady máme toho dalšího. Tak co s tebou? Stojíš za to, abych tě... Protection 2. Stojíš za to, abych se s tebou tady takhle crcal. Nejjednodušší možná bude, když ti sem postavím kole a dopravím tě někam mimo, co? No, to nevím, to nevím, to nevím. Sakra. No, my se domluvíme každopádně asi tak, že nevím, co teď, jestli tohle dopravit, anebo postavit nový kole a dopravíme si tam jinýho panáčka. Což bude asi nejjednodušší, protože to bude asi nejrychlejší možný řešení. Tak jo, takže já se vrátím zpátky k těm vesničanům. I když nejdřív. Nejdřív počkám, až bude noc. To bude první věc. Nejdřív počkáme, až bude večer. Doufejme, že tam ten vyskáče zpátky nahoru kvůli tomu baráku, protože tam má dveře, má tam barák, takže by tam mohl vyskákat a schovat se v něm, protože jenom pro ně je to ukryt. A jestliže se to tak vydaří, tak pak přepravíme jenom jednoho villagera. Ono už je to jedno, kolik jich přepravíme, ona to jakoby to přepravování stojí nejméně sil. Nejhorší je vyskládat prostě tu železnici. Tak jo, takže já vás vypnu, ono to tak zhruba bude trvat do toho večera, než to položím a půjdu zpět. Takže s nima to prostě nejde. S nima je prostě těžká práce. Tamhle je ten jeden, který už byl nahoře. Teď on tady stál před chvilkou další, ten jeden farmář a ten nevím kam teda šel. Ten asi, jo, ten se schovává tady dole. I jsem jim to tady velké rozsvítil, udělal cestu z hlíny. Ne, prostě ne. Nahoru nepůjdou. Tamhle je taky ještě jeden a někde dole byl ten kněz. Takže já se na ně teda vyprdnu, ať si tady zůstanou, je mi to úplně jedno. Tu cestu takhle nahoru můžu tady klidně nechat, ale pro teď vlastně nechat to nemůžu, protože já to musím zaházet.
Ale hlínu koukám, že nemám. Nemáme hlínu. No, to se nedá nic dělat, no. Tak mají smůlu, když nechtějí domů, tak nechtějí. Já se tady s nimi nebudu to, tyjo, rozčilovat, protože fakt jsem to zkoušel, ne, žádnou cestou prostě, oni se tam seknou dole a nic s nima nehne. No, nicméně já jsem připravený samozřejmě pro tu další variantu a to jsou ty raily. Jo, tak to bylo vofous. To bylo vofous. Jo, nejsem připravený, já to nemám dotažený vlastně do konce. Čekejte. Teď budu potřebovat hlínu, ale. A hlínu, je to paradox, ale nemám u sebe hlínu, jo. Tak to je jedno, vezmem to, protože už to chci mít hotový. Už to chci mít hotový, chci tam prostě mít dva zavřený a víc už mě nezajímá. Tak. Pojede, pojede. Tady ho když tak vystrkám, to už je mi jedno. Jo. Jo. Dobrá. Tohle zahradíme. A já to se teď přesunu dolů. Jednoho zrovna kněze jsem si tam zavřel, takže... Takže za chvilku tam. Tak, teď už ho jenom navedeme. Navedeme tady na tu kolej a může jet klidně. Panáček. Tak a stejným způsobem si potom ještě budeme muset sehnat jednoho. Tak šup, jeď, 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 jeď. Moc se ti nechce, ale nahoře máš novej domov. Tyjo, a je noc, to stihneme snad ještě, ne? Tak jeď, no. Stihli bychom to, kdyby tady ten jel trošku rychlejš. Šup. Protože já tam musím nechat samozřejmě otevřenou tu díru pro tu další kolej, no, se stejně rozednívá už, ale. Hele, takže tady ten dojede, to asi nebude úplně problém, ale já za ním stejně ještě jako vyběhnu. Tak šup, o, tady to skákání je nepříjemné. A ještě teda zkusíme takhle jednoho. A doufat, že mi tady ten zatím nezdrhne ze zhora. To už by mě fakt naštvalo. Jako dováže tam další. To by potom tady dole založili další kolony, ty vesničení, kterými utečou. Tak můžou rovnou založit takovou nějak nouzovou vesničku tady dole. OK. Super, takže jednoho máme. Teď jenom, aby ho to nelákalo prostě odsud pryč. To doufám, že ho lákat nebude, jenom ho teda nevidím. Jo, on je tady. Co s tebou? Hele, počkej, běď, pojď dolů, pojď dolů. Ono tě to lákat nebude, protože já ti udělám takový přístřešek. Šup. Tak. To tě lákat nebude, protože to nemůže. No a já ti dojedu ještě pro kamaráda, abys tam nebyl tak sám a bude ti tam fajn. Super, takže uvidíme se zase dole. Hoho, jsme zpět, ještě nejsou ani u sebe a už se tady, už se do sebe zalubili. Budou nám dělat, já to tady musím hlavně rychle zabarikádovat, aby zase je nenapadlo ty blbce, pardon. Zkrátka víte koho, odsud utíkat pryč, poslední kostičku a je to hotový. Tak, to bychom měli, teď ti můžeme pustit tady toho kamaráda. Tak, jak je šťastný. No, a teď si chvilku počkáme. Kam šel? Kam šel? Jo, tady jste. Uf, já ho neviděl. No, takže teď on od vás budu chtít. Nebo od vás se teď on očekává, pánové. Dvě děti se od vás očekávají. To si myslím, že je víc než šťastný. Máte tady barák s 12 dveřma, takže jedem. Ať to ještě dneska stihneme udělat. Protože dneska teda nevím, jak dlouho už natáčíme, protože to bude různě stříhaný. Ale no uvidíme, uvidíme. Každopádně, abyste neřekli teda, že to máme celou dobu zapínat písfu, tak si to teď přepneme, ale stejně už budeme končit. No. Co dál tady máme, co dál ještě budeme dělat. Já vás teď vypnu zase, když je to už... Už asi hodně, ale tak vás, hele, a máme ho tady. A je to další kněz? Takže ono je to opravdu asi... Hele. Hodně náhodný, jakoby...
Kdo se narodí? Já jsem si myslel původně, protože máte jakoby je 6 druhů villagerů, ale v normálním survival módu nebo prostě v normální hře jich je jenom 5 těch druhů. Ten jeden villager, který tady není, tak má mít zelený takový habit, takový zelený plášť, takže ten tady není. Máte tady normálního obyčejního farmáře, máte tady kněze, knihovníka, kováře, pak je tady ten, co dělá s masem, řezník. Jo, ještě tohleto, ale bych možná mohl zadělat, aby je to nelákalo. A já odsaď budu vyskakovat jak? No, asi nějak poradím. Skončil jsem u řezníka a ještě někdo mi tam chybí, že jo? No, to je jedno. Prostě 5 profesí je tady. 5 profesí. Nebo 5 různých villagerů. Tak. No a já jsem si právě původně myslel, jakože když zakládám novou tu, novou obec, novou vesnici, že bude od každého villagera nebo od každý profese. No přesně, přesně, ale ten proběhne, proběhne. Přesně mě to napadlo, že tam budete chtít to prozkoumávat. Tak. Že musí být prostě jeden. No běžte se podívat taky dozadu, co jsem vám tady udělal. Takovou zahradu tady máte teďkon. Sice to vypadá... Ale jo, to bude dobrý. Tady prostě porostou další baráky. Takže já se na chvilku odpojím a za vteřinku se uvidíme. Ahoj. Tak přátelé, je to neskutečný, ale natáčíme už 52 minut, takže my tady ten díl opravdu už ukončíme. Jinak naše populace opravdu už zase vzrostla, jsou tady 4 lidi. Nebo ještě před chvilkou tady byly 4, jo, tady je kněz. Jsou tady 4. Máme 2 kněze, jednoho řezníka a jednoho normálního farmáře. Takže, no, hezky se takhle seřadili, takže se tady takhle rozloučíme. Já vám děkuju za shlédnutí tohohle dílu, opravdu hodně dlouhýho dílu, za co se omlouvám, teda doufám, že to nebyla nějaká nuda. Bylo to hodně sestříhaný, takže já jsem ani nemohl kontrolovat pořádně ten čas. A v příštím díle my budeme pokračovat s tou prací tady kolem těch našich villagerů a uděláme to jednoduše, jenom abych potvrdil tu teorii 0,35 krát počet dveří, tak si tady postavíme barák, nebo to můžu zvat, to zvládnu asi zase za kamerou, postavím barák, kde budou, mám pocit, jenom troje ty dveře, abych jich tady měl 5. Jo, abych jich tady měl 5. Samozřejmě... Nebo možná si postavíme něco na kameru, ale ať vás zase tolik tady nemusím zdržovat s prací kolem villageru. Tak jo, já vám děkuju ještě jednou za shlídnutí, děkuju vám za komentáře, děkuju vám za lajky, případně nebo za určitě vám děkuju za odběry. A pokud se vám to líbilo nebo i nelíbilo, tak mi každopádně přispějte a řekněte třeba, jak byste si tohleto představovali jinak, ale já si myslím, že to je docela zajímavý nápad, že to může vyrůst docela do zajímavé velikosti nebo docela do zajímavých rozměrů, pokud to tady budu chtít rozšiřovat po celý té džungli. Ale to je do budoucna. Každopádně ještě jednou díky, mějte se moc hezky a do příštího dílu ahoj.